kapitola 0 až 20a, strana 2, cvičení 2, přečteme si zadání. Prohlížej, spočítej a napiš kroužky. Nejdříve si prohlédnu ten pergamen. Tady jsou geometrická tělesa, abych je potom dokázal pojmenovat. Tak tohle, co má ze všech stran čtverec, to je krychlé, krychlé. Toto je koule, toto je kvádr, toto je jehlan a toto je válec. Krychle koule kvádr jehlan válec. A jdeme počítat. Co máme počítat nejdříve? Červené krychle. Mohu je počítat po jedné, ale tady jsou hezky srovnané. Tady jich je pět, tady jich je pět a tady jich je taky pět. No tak to víte, že to budu počítat po jedné. Pět a pět je deset a pět je patnáct a mám to. Tak, modré válce, kde pak jsou. Tak, tadíh je 5, tadíh je zase 5, tadíh je taky 5 a tadíh je taky pět. No, tak jo, ho 5 10 15 16 17 18 19 20. A mám to. 5 10 15 20 25 a 5 je 10 a 5 je 15 a 5 je 20. A mám válce spočítané. Koule modré. Aha, tak pozor. Tadých je 6. Tadíh je taky 6 a tadíh je taky 6. No, tak to už možná trochu budu muset počítat. 6 a 6. To jsme dělali na dopočítadle. 6 a 6, kolik to bylo? Jo, už vím 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Takže 6 a 6 je 12 a 6 je 18. Fajn.

1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A zase 6. A tady je ještě jeden. Tak, tady na těch koulích, tady byly taky 3x6. To bylo 18. A když k tomu přidám ještě tuhle jednu, tak to mám 19. Nemusím počítat pořád po jedné. Jehlany. Tohle vypadá dost dlouhá řada, to by mohlo být 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Je. A ještě je tady 5, takže to už je 15, 16, 17. Zvládnul jsem to velice, velice rychle a nemusel jsem počítat po jedné. Použil jsem jenom svoje matematické dovednosti.